Zásah se nám povedl, já si myslím, že to chce obrovský potlesk. Takže moc děkujeme za ukázku sboru dobrovolných hasičů ze Slovenska z Cerové. Myslím, že to... Tak právě nám začalo druhé kolo. Vidíte hasiče ze Svojanova.
třetí disciplínu. Uvidíte ukázku mladších žáků z Vítkovic. Ano, ve štafetě požárných dvojic. Rozhodčí poměří vzdálenosti a připraví se nám sbor dobrovolných hasičů Semi. Cítím jenom pachuť na mou krví.